Nabízíme k prodeji rozestavěnou velkorysou atypickou vilu v Hluboké nad Vltavou Zámostí. Nemovitost se nachází na konci zástavby v těsné blízkosti lesa. Budova byla koncipována jako velkorysé rodinné sídlo. V suterénu vily je vybudováno wellnessové relaxační místo s krytým bazénem, saunou, zimní zahradou a zázemím. V přízemí se rozkládá impozantní obývací prostor s otevřeným stropem až ke střeše domu. Dále dvě ložnice, kuchyň a sociální zázemí. V horním patře najdete dvě ložnice se sociálním zázemím. Je možné vilu dostavět do své původně zamýšlené podoby, anebo přestavět na objekt s více bytovými jednotkami. Celková užitná plocha budovy činí 460 metrů čtverečních. Výměra pozemku je 2100 metrů čtverečních. Veškeré nezbytné inženýrské sítě jsou v dosahu. S financováním vám rádi pomůžeme.